Sledujete live, mám dalšího skvělého hosta, mýho jmenovce, je to Kamil. Ahoj. Ahoj. Čau, Kamil. Kamče, těší mě. Jak se máš dneska? Nemá to chybu. A jo, fakt? A přijel jsi zdaleka? Přijel jsem z Ostravy. No, tak za to ti moc krát děkuju, že jsi přijel na čas, dokonce dřív, než jsi měl. O to lepší zážitek budou mít diváci, protože se tady dneska budou dít zajímavé věci. Koukám, ty jsi tady v plný práci, něco leštíš, něco čistíš. Co ty jsi zač, respektive co děláš? Dělám bodycasting. Bodycasting, tak to nevím, co si pod tím mám úplně představit. Bodycasting je vlastně, to jsou jakoby otisky části lidského těla. Mm-hmm. Jo. Tak to je zajímavý, takže třeba jako úplně čehokoliv? Čehokoliv. Prostě teď jsme třeba začali sbírat uši. Mm-hmm. Je to z hlediska odlivacího zajímavé. No to věřím. Takže opravdu čehokoliv, co je lidské. A je něco na lidském těle, co jsi ještě neodlejval? Jo, určitě. Určitě. Otevřený oko třeba? Otevřený oko jsem ještě neudělal. Jo, to asi tak úplně nejde. Takhle odlívání různých částí těl. Já sama jsem tohle absolvovala několikrát a byly to různé metody. Byla to sádra do různých gumy, gumu na mě napláceli, která na mě uschla a zgumovatila. A prostě tak, že jsem tohle absolvovala a většinou se jednalo o torzo, o prsa a o boky. A mě by zajímala ta tvoje technika, protože opravdu každý dělá něco jiného. To je zajímavé, co říkáš. Jo? Jasně. Informace pro tebe dobrá. Jo, jako, proč ne? To je vlastně taky bodycasting. Jo, no. Akorát, když mi odlívali ten hrudník, tak na to nerada vzpomínám, ono mě to jakoby sevřelo. Já jsem stála, tak jsem u toho tak trošku ondlala. ale jinak v pohodě. Fakt? No jo. Jak ty odlíváš, co ty odlíváš, nebo z čeho, jaký jsou tvoje metody a postupy? Hele, já používám nejmodernější. No a samozřejmě tam máš know-how, který třeba nechceš prozradit, to je asi... Nemám s tím problém. Asi nebudeme zacházet do nějakých úplných detailů, ale aby diváci v zásadě zajímavé na tom bodycastingu je, dneska je doba internetu, takže každý si může koupit jakýkoliv materiál, ale musíš umět s ním pracovat. Takže a krom toho dneska je doba, kdy můžeš být úplně čímkoliv chceš, že začneš studovat nějaký obor a prostě se tím staneš, jo. Takže no to je pravda. Používám prostě, ať se k tomu vrátím, používám nejkvalitnější materiály americké firmy Smooton, která jako myslím si možná jediná nebo ne jediná, ale jediná je taková jakoby nejlepší, tak vlastně... No a řekni mi, jak dlouho se tomu věnuješ a jak tě to napadlo vůbec? Věnuju se tomu 4 roky a napadlo mi to tak, že jsem vlastně v Thajsku objevil jednoho mladíka, který tam odlíval do nízkotavného vosku ruce. A vlastně ten nápad jsem si přivezl tady do Česka, začal jsem ho trošku studovat, vyvíjel jsem ho, snažil jsem se získávat nějaké informace a pak jsem vlastně se dostal k člověku, od kterého jsem se spoustu věcí naučil. Je to filmový, je to filmový maskér a zná materiály z celého světa, takže od něho jsem se jako hodně naučil a učím se od něho stále. Mimochodem zítra za ním taky jedu. Tak to je hezký. Na poradu. Takže já teda zjišťuju z tvých slov, že to je jakoby docela věda a ty prostě si musíš poradit sám metodou pokus omyl. Chápu to tak správně. Tady tohle je pomalá metoda. Já využívám metodu, že mi to můj učitel prostě všechno tak nějak se s ním poradím, prozradí a využiju jeho 40-leté zkušenosti. Takže to mě obrovským způsobem posunulo dál.
Jo. Aha, a ty se tomu teda jakoby věnuješ komerčně nebo jenom pro zábavu? Já se tomu věnuju komerčně, jsem prezidentem společnosti Česká dílna. Je to bodycastingové studio v Ostravě. Vlastně se skupujeme několik umělců a děláme různé disciplíny, které nás vlastně jakoby po umělecké stránce baví. A třeba ten bodycasting je jedna z takových věcí, to jsou otisky vlastní části nebo lidského těla. A to je disciplína, kterou rozvíjíme, jak se dá, snažíme se jí začlenit potom do různých uměleckých výrobků, které potom dál teda nějakým způsobem nabízíme. A já si myslím, že moc se o tom třeba úplně ještě u nás neví. Je tam, jak šíříte tu osvětu nebo mezi lidi to povědomí, že tohle existuje a je tahle ta vlastně jakoby možnost. Tak Jerova sociálních sítí. No a právě proto udělej si klidně reklamu, jestli máš nějaké svoje stránky, webovky nebo cokoliv můžeš na kameru prozradit? Webové stránky mám, je to českadilna.cz, ale vlastně tu osvětu, jak jsi se ptala, jakým způsobem děláme, tak jednak Jerova sociálních sítí, takže my totiž kromě odlívání, třeba dneska tady sedím kvůli odlívání vagín, že jo? Tak a teď jsi to prozradil, diváci určitě vydržte až do konce, protože k samému závěru se bude dělat otisk mojí vagíny, říkám to správně, otisk mojí vagíny. Já teda budu zády ke kameře, protože vysíláme live na Facebooku, ale určitě to bude zajímavý i tak, že? No, takže dneska si přišel kvůli odlívání vagín. Odliješ vagínu a pak s ní teda děláš nějaký výrobek. Máš jich tady spoustu na stole. Co je to za materiál? Materiál třeba dneska jsem přinesl, děláme takové otisky jakoby do mídla. Můžu ukázat na kameru. Takže toto je mídlo. Ano. Jo? To je mídlo z letošního erotického veletrhu v Praze, kde jsme ty otisky teda dělali zadarmo v rámci nějakého PR. To krásně voní, fakt krásně voní. Dámské odlitky, mimochodem, voní, jakoby vybrali jsme vůni sherry. A mám tady třeba panské, děláme taky mídla. A to je taky odlitek. Tohle to zrovna ne, tohle je model, podle kterého jsme to vyvíjeli, ale jako je z mídla a je dobrý, protože je vymyšlený tak, že vlastně, když se položí na umyvadlo, tak dáma přijde, namydlí si ruce. Jo, jasný, jo, takže já přijdu, namydlím si ruce, opláchnu a jdu dál. Ukaž, ten taky krásně voní. Ten měl vonit jako banán. Jo, to je banán, ne? Jo, je to takový banánek, no to je super. A já jenom připomenu, že vy sledujete pořad Bravo Sexy, sledujete ho naživo na Facebooku, na našich stránkách Bravo Models Media SRO. A pokud byste se Kamila chtěli na cokoliv zeptat, neváhejte psát do komentářů. Já si myslím, že to je strašně zajímavý téma, u kterého se užije spousta i zábavy a legrace. Můžu si odložit? No odlož si, je ti horko, vidí pod tím oknem, na tebe peče. A já zatím ještě zmíním, že vysíláme ze společnosti Bravo Models Media SRO. Jsme modelingová agentura, stále hledáme nové talenty, slečny, dívky. Nebojte se ani vy začátečnice, my vám se vším poradíme, prokonzultujeme a kontakty na nás najdete na našich stránkách www.bravo-models.com. A kromě modelingu jsme taky video a fotoprodukce, děláme virtuální realitu, jako jedni z mála tady u nás to umíme, a děláme veškeré projekty, včetně postprodukce, nejenom erotiku, ale taky hudební videa, sportovní videa, reklamy, prostě jakákoliv zakázková natáčení. A na trhu jsme již 25 let. Já ti taky přijela, aby jsi byl na trhu třeba 25 let i díl. Jak ty to vidíš tady u nás v Čechách? Rozvíjí se to jakoby nějak dobře, nebo
když to srovnáš s tím, když jsi začínal, je o tohle větší zájem? Lidem se to líbí? No určitě se jim to líbí. Má to svůj vývoj, jo? Má to svůj vývoj. Určitě, ale jako je to velmi zajímavá disciplína. Mít třeba kromě odlitku a té erotické sféry, kde třeba se snažíme ty mídla eroticky jakoby propagovat a vlastně dělat si s tím nějaké své vlastní self-promo společnosti, tak odlíváme i jiné věci, jo? Odlíváme třeba tváře, což je asi nejtěžší, protože člověk nesmí být klaustrofob, nesmí mít stisněný, jako pocit stisněného jako pocitu, že on ten odlítek jakoby trvá 20, nebo dneska už jsme schopni to udělat za 20 minut. Aha. A ty hlavy děláte taky z mýdla? Nebo? To jsou tváře, když by někdo chtěl, tak i z mýdla, ale mýdlo není trvanlivá záležitost. Jasně. A ta tvář na něm nevypadá jako dá se, ale mýdlo ještě jsem nikomu mýdlo nedělal. Spotřební zboží. Hele, takže ty tohle děláš, tyhle mýdla, já vemu ještě nějakou jinou. Tady třeba taková, co kus to originál, jako opravdu. Tak jakoby ty děláš vyloženě na zakázku, nebo i třeba si může někdo koupit nějakou cizí vagínu? Na zakázku, dělám i na zakázku, dělám taky mídla na různých festivalech. Může si nás pozvat různě třeba nějaký hotel větší, který dělá nějakou třeba dámskou jízdu. Jasně. Byli jsme teď na takové šňůře na Slovensku, v Žilině a v Bratislavě, kde byla taková obrovská striptizová akce. Tam jsme třeba taky odlívali. Takže jsou si nás různě takhle třeba agentury, aby jako, je to neobvyklá show. Jo. Takže ty to vlastně se tomu věnuješ spíš na té bázi umělecký a show, ale že třeba bys to rozhodil do nějaký sítě obchodů, hotový mejdlíčka, takovýhle, to ne. Naše mejdla se nedají koupit nikde, jenom na našich webových stránkách. Zakladám a pracuji teď na databázi tak, aby si každý mohl koupit určité mýdlo, které třeba nabízíme. Protože do teďka to máme tak, že pak, když si u nás objednáš jedno mýdlo, tak dostaneš takzvaně, nemůžeš si vybrat tvar, ale když si objednáš třeba ty mýdla 4, tak máme akci 3+1, kde při zakoupení 3 mýdel dostáváš 4. zadarmo. Bavíme se teda o těch vagínách konkrétně. O těch vagínách, jo. Když se někdo, tak na přes internet si to může u nás koupit, jo. Jo, a prozradíš mi třeba, kolik stojí jedno mejdlíčko? Jedno mejdlíčko stojí, když chceš jenom jedno jediné, tak stojí 200 korun. Já tomu samozřejmě rozumím, a to je teda krásná cena na to, že to je fakt umělecký dílo. To je fakt jako dokonalý. A co kus, to je fakt jako úplně jiný. No. Ale chtěl jsem říct, že tím pádem, když si třeba někdo koupí v nějaké akci u nás, jasně, třeba ty 3+1, tak už jedno vyjde na 150. Připravujeme akci, kde se můžeme dostat třeba až na 5 euro, jo, 125 korun. Když se koupí, budeme prodávat i nějaké série. Každý má rád něco jiného, že? Je mi to jasný. Velké, malé, úzké, tenké. Všichni čekají na letenky. Jo, takže... Letenky ORG. Zdravíme tímto. Hele, a co frčí, spíš lidi kupují ty mejdlička vagíny, nebo tyhle ty taky prodáváte? Hele, my jsme začali s vagínama, protože to jsem vlastně jako nápad přímo vagíny. Jsem taky dostal od svého učitele. Takže tím jsme to tak nějak rozběhli, ale zjistili jsme, že jakoby svým způsobem to je nefér vůči jednomu pohlaví, takže jsme se rozhodli, že teda se zkusíme vymyslet nějaký for. Někde jsme viděli možná na Facebooku nebo na něčem takové ty forky, jak se to, tak jsme prostě vyrobili nějaké mejdličko a jako má to docela úspěch, jo? Jako určitě to je strašně super, já to vidím poprvé v životě, už jsem o tom slyšela, ale když to vidím, je to báječný, kde scháníš ty modelky, protože vidím, že každý kus je jiná modelka. Hele, modelky v dnešní době, protože už jsme byli castingové studio, neděláme to někde za bukem v myslivně, nebo prostě, takže oslovují nás lidi sami s tím, že u nás si můžeš koupit nebo můžeš pořídit tři různé
tři různé balíčky. Mm-hmm. S tím, že když to budeš mít třeba k nějakému k vlastnímu komerčnímu využití, třeba odlivali jsme jednu známou porno hvězdu, která potom dál to bude rozdávat něco jako PR, prostě vizitka s vlastním otiskem. No, tak to je taky zajímavé. Což je velmi zajímavé. Jako, jo. A je to dobrý, no. Takže vlastně tam to dostaneš od nás včetně formy, včetně matrice, včetně odlitku a dáš to teda, zadaš to někde někomu, kdo ti to vlastně vyrobí ten počet, který potřebuješ. Mm. V té chvíli u nás za to zaplatíš zhruba 700 euro. Aha. Druhá varianta je, že si nás může pozvat nějaká agentura. Nabídneme třeba, odlijeme 25-30 lidí. V té chvíli se můžeme bavit vlastně, my vlastně ty mýdla pro někoho jakoby vyrobíme s tím otiskem, uděláme otisk, vyrobíme matrici, z té matrice se udělá potom B-forma, do té B-formy se lije mýdlo. Takže je to docela složitý proces, ale v rámci nějaké zábavy pro ty dámy, protože to je obrovský zážitek. Jo. A hlavně nezapomenutelný, taky hodně lidí to má jako dárek třeba, že přijde partnerský pár. Takže to bude i pro mě tady zážitek nezapomenutelný. Jsem se ujel slova, že? Povídej, já jsem strašně ráda, když mluvíš. No. No pro mě to určitě bude nezapomenutelný zážitek. Já těším se na to. Hele, vidím, že to mejdličko má každý trochu jinou barvu. To jako schválně, nebo prostě to je podle toho, jak se to namíchá, nebo prostě... To už potom, jak se to namíchá. Jo, jak se namíchá. Zvolíme třeba, má nejoblíbenější barva, kde je to dobře vidět. Je vlastně růžová, takové ty tělové barvy a podobně, ale děláme i speciální série. Protože pozor, tady je... Dělali jsme vojenské zelené. Tady jsou jakoby odstíny. To můžeme z toho vytáhnout, že tam to možná se to bude lesknout. Abych to nějak bude tak dobře vidět. Nepoškodila, ale vidíme jakoby rozdíl, že tam je barvě. A dívej, tady je třeba vidět piercing. Jo a jo. Jo. Jako je to i včetně je... úplně do nejmenších detailů. Jasně. No tím tady... se vlastně propagujeme, že pak, když zvládneme odlit dámské luno do takového detailu, tak odlijeme všechno, že? Co se týče toho mejdla... To je úplně jemná záležitost. Co se týče toho mejdla, to musí splňovat nějaký kritéria, nebo prostě, aby o zdravotní nezávadnosti, nebo prostě... Ale my ty mejdla prodáváme jako dekorační předmět, takže tomu víceméně se to tam neřeší v té disciplíně, ale pravda je, že využívám jako a nakupuju vlastně nejmateriály, kupuju přímo v Anglii, nevím, jak se ta firma jmenuje, ale opravdu od kvalitní vlastně společnosti, která, nebo respektive začal bych u toho, že základním stavebním kamenem mýdla je glycerinová hmota, že jo? No, to jsem tak nějak tušila, tak jsi mě v tom utvrdil, že to je pravda. A takže ty suroviny, ty jsou normálně běžně dostupné a to si namícháš sám tu hmotu a... Ano, to vlastně nějakým způsobem musíš teplně upravit, doladit tam barvu, vůni, že, kterou si zvolíš a můžeš odlívat, jo? Je to vlastně... Když to odlíváš třeba ze sadry, tak jim mícháš několik věcí, že dohromady. Takže jako je to taková hmota, která je zábavná, protože když přijdou chlapi do hospody třeba a ukážou takhle někomu jakoby mýdlo a začne se to probírat, kdo jakou má a takhle. No, mimochodem, kromě teda mýdel děláme jiné věci. No teď jsem nechtěla na to narazit, že se bavíme o mýdlíčkách, které jsou strašně zajímavé, ale chci zmínit tady v tom rozhovoru úplně všechno. Tak co dál? Vyvíjíme v tuto chvíli jako lízátka. Lízátka. Ano, jsme těsně předtím, vlastně než to uvedeme, taky se to objeví na našich stránkách. Přímo s originálním otiskem, protože jsem si všiml, že tady nic podobného není. No to určitě. A pánové si rádi líznou, protože když prodáváme ty mejdlička, tak vlastně dělají se u toho různé opičky, fotky a takhle. Takže proč to nedat do hmoty, která se dá olíznout? No, ale to určitě byste měli taky později třeba nějaký lízátka pro dámy. Jo, a to samozřejmě, to nebylo líto. To jsem chtěl říct. To jde ruku v ruce spolu, takže vyvíjíme i lízátka pro dámy. Taky s koulema třeba, takže...
No a tak to už zase je, ale o potravinářství. Ale to je jenom jako jednotlivá záležitost, taková drobnost prostě. Mm-hmm. Chtěl jsem říct, že třeba s tím designem se snažíme pracovat dál. Vytvoříme, nebo já jsem ti vlastně nedořekl tu třetí variantu. My jsme skončili u toho, že druhá věc je, že my si nás může najmout nějaká agentura na nějakou PR akci, oblívání dám třeba. Ale tady ještě potom třetí možnost, to je vlastně, kdy tvoříme nějaké vlastní self-promo společnosti. Mm-hmm. Česká dílna, Bodycasting Studio Ostrava. Jasný, udělí si reklamu, to by tady rádi. Takže v rámci tady té self-promo vlastně jezdíme po různých veletrzích. To jsem se chtěla zeptat, co všechno jsi si jezdil u nás nebo i zahraničí, jak daleko? Byli jsme se podívat v Berlíně, letos tam budeme hostovat. Na Venusu předpokládám. Na Venusu, mám tady jako vzkaz. Venus Berlín 2017, ano. Už jsi připravený? Ne, no, vlastně no, to už byl, on už byl. On už je 2018. Já jsem připravený na 2018. Ale jako prohlídli jsme si tu atmosféru tam a potom bychom určitě chtěli rádi do Vídně. Nahoře v Hanoveru je taky obrovský veletrh. Tady u nás vlastně už jsme třetím, to ti říkal minulý týden, myslím i Michal, že tam jsme se potkali, že Kovář, erotické dilda. Tímto zdravím taky. Tak ahoj, ahoj Michale, my tě zdravíme. Michal nám už dneska v prvním vstupu psal. Jo. Jo, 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 že se dívá, takže věřím, že se dívá Michal i teď. A dívá se Markéta Galušková, která píše krásná. Sarak, já ti děkuju, Markétko, seš taky krásná. Zdravím tě, měj se prýma. No a povídej, abych tě nepřerušila. Takže vlastně s tím Kamilem. Kamil tady byl a Kamil zase dělá ruční výrobu z kovu. Pardon, Michal. Ten dělá jakoby z kovu různý erotický pomůcky a takhle. A jak vy dva jste se poznali? Nebo jak, kde jste se poznali, jak jste se dali dohromady? Hele, ono v tom, člověk když přičichne trošku jakoby k tomu segmentu těch erotických záležitostí a sexy, tak pozná spoustu zajímavých, milých lidí. No, to určitě s někým si sedneš víc a s někým míň a tak to jakoby chodí. Je mezi váma třeba i nějaká jakoby takovej konkurenční boj? Ne. Je to takový malý přátelský? Ne, ono to je spíš tak, že to sdružuje umělce a vlastně lidi tady jste, nebo každý, kdo tam nějakým způsobem něco dělá, tak to je komerční umění. Takže vlastně z jedné strany my vlastně děláme třeba nějaké utisky, máme nějakou, zvětšujeme svou vlastní sbírku, ale na druhé straně je potřeba to nějakým způsobem financovat, takže se snažíme potom teda dál nějakým způsobem dělat nějaké výrobky, o které třeba doufáme, že jako je zájem. A rozšiřujeme to portfolio. Jo, no, já se radši ptám, jakoby, protože jakmile je něco komerční, tak už tam může být jakoby nějaká řevnivost, takže mezi váma je to přátelský. Tak každý dělá svým způsobem něco jiného. Je tam kamarád, který třeba dělá nábytek, Jonáš se jmenuje mimochodem, taky ho zdravím. Zdravím taky, Jonáš. Erotický nábytek. Erotický nábytek. Ano, různé houpací křesílka, takové věcičky, kde vevnitř lítá nějaké dildo. No v zahraničí tohle to všechno hodně frčí, teda u nás bohužel zatím ne, ale tak určitě se to zlepší. I díky právě takovým lidičkám, jako seš ty, kteří jsou proto nadšený, zapálený. Hele, myslíš si, že tahle vášeň nebo tahle zábava umění vydrží jakoby už na celý život, nebo třeba seš takovej, jakože i počítáš s tím, že se to třeba omrzí za 10 let a už budeš ti dělat úplně něco jiného? Hele, já vím, že nic není na věky, že? Čili žiju každý den jako tak, jak by byl poslední. Jo, snažím to se to fajn rozvíjet a pracovat na tom, takže nevím, jako nedokážu ti na to odpovědět, každopádně je to natolik zajímavý obor, že se nabalují další a další různé věci, které jsem vůbec ani netušil, že vůbec jako k ním někdy nějakým způsobem přičichnu. Takže se to rozvíjí a má to docela dynamický rozvoj. Oslovují nás lidi, takhle ozvali se už jakoby od jinud než z Česka, že by chtěli naše výrobky zastupovat třeba v jiné zemi.
Mimochodem, kromě těch mídel, ať vyvíjíme ty lízatka, tak děláme, máme vlastně každý rok, vydáváme svůj vlastní plakát, co jsme vlastně za ten rok jako by otiskli všechno. Teďkom připravujeme něco jako mis, kde lidi budou hlasovat o nejpěknější vlastně tvar, který nazbírá nejvíce hlasů. Tak to je zajímavý. A uděláme nějaké ceny, že? A uděláme to prostě takovou, jako pracujeme na to, aby to byla show. Hele, takže ty děláš, jenom přeruším. Ty teda děláš krom toho všeho i jakoby ten marketing k tomu, tu komunikaci s těmi klienty, nebo třeba máš někoho, kdo ti pomáhá s touhletou rutinou? Ale marketing, mám nějakou představu, kterým směrem by jsem to chtěl, kterým směrem to směřuje, ale takhle jsme vlastně jsme čtyři lidi, kteří na tom nějakým způsobem pracujeme. Takže nechceš jít do toho ve velkým, nebo naopak je tvůj sen proniknout masově na trh? Ne. Jde o to, že já, když jsem se v tom hledal a hledal jsem co, která proměním v nějaké peníze, když jsem se jakoby vyvíjel, tak mě zjistil jsem, že vlastně my třeba děláme, já nevím, otisky rukou, přijdeš si k nám otisknout ruku, uděláš nějaký třeba tvar. Jasný, jo, je mi to jasný. A ona ta hmota, protože používám nejlepší materiály, tak vyjde třeba u takováhle ruka přijde třeba na 1100 korun v materiálu. Aha. Protože ty nejdříve tu ruku musíš namočit do nějakého alginátu, nebo alginátu do takové vlastně instantní mořské řasy. Tam to zgumovatí, ale takým způsobem, aby si tu ruku mohla vytáhnout, protože se rozšiřuje, že? Tak ať si to nějakým způsobem nepopraská. Hele, a máš při tomhle všem čas ještě na nějakou jinou práci, nebo to je všechno? Hodně mě to pohlcuje jako. Jo, pohlcuje tě to hodně, ale praktiky. Jestli děláš ještě i nějakou jinou práci, krom toho? Živí mě, vlastně mám firmu na prodej těch aut, ale dělám to tak dlouho, že jako to nepřijde mi to natolik zajímavé. Jasně, a asi už. A je to z jiné pokličky. Je to úplně něco jiného a asi tě to tak časově nezatíží, že se tomuhle můžeš věnovat, jak je ti libo a úplně naplno, myslím, mejdličkům. No, snažím se to skloubit, samozřejmě nějaký čas trávím přímo jakoby na bazaru, ale... Hele, a mě překvapilo, že jakoby sídlíš v Ostravě, většina takovýchhle jakoby věcí pro fajnšmekry a specialit se soustředí do Prahy. Nebereš to jakoby nějaký mínus, že je to v Ostravě? Já mám Ostravu hrozně ráda, já to tak nemyslím, jako, že bych měla něco. My jsme prostě firma z Ostravy, tak jako já vlastně ten nápad, který tvořím, tak je, pochází vlastně z Edinburghu, z jedné společné společnosti. A je to taky jako Edinburgh, že Ostrava. My samozřejmě jezdíme, ta šňůra, člověk je, nějakým způsobem se může tady v tomhle tom prosadit anebo proslavit v rámci těch sociálních sítí, takže mám za to, že odkud to děláš, je v podstatě jedno. Když se teda něco už jakoby udá, někam jedeme, tak je jedno kam a už si tam jakoby přijedeme sami, že? Jo, takže ty vlastně musíš být i fanda svým způsobem do sociálních sítí, takže frčí u tebe Facebook, Instagram, předpokládám. Instagram ne, na ten ne, ale jako, nebo ho nevyužívám, jo, ale no Facebook třeba jedem. Naše generace už jakoby v tom Instagramu asi nic a ne, neví, musím no. se polepšit. musíš začít frčet taky v Instagramu. No a tady jsem koukala, to taky patří tady k té... To je váha, no to jsem si myslela. Když jsme něco zlatého, tak to můžeme zvlášť. Jo, já tady nic zlatého nemám, akorát zlatý srdce. A na co si přinesl tu váhu? Já jsem zvědavá, viď? Hele, v oboru toho odlívání jsou důležité dvě věci, a to je čas a přesná míra. Takže zrovna tady u téhle disciplíny odlívání toho dámského přirození je důležité dodržet přesný poměr těch míchaných věcí. Aha, jinak se to nepovede. To nevím, ale jako jinak se to nepovede. Jo, ano, přesně tak. No tak to je bomba, tyjo. Tak to už se moc těším, až mě budeš odlívat. No co kdybychom teda jako začali? Jo. Můžem. Kolik máme celkově času ještě? No my máme času, kolik chceme. Tady to není vůbec nějak jakoby limitovaný, ale já už jsem hrozně zvědavá. Okay. Tak povídej, my jsme si tady domluvili, že si takhle sednu na tuhle
Musím být zády ke kameře, protože samozřejmě vysíláme live na Facebooku a tam nechceme, ani tam nesmí být nic vidět, takže... Ale, no. Já jsem si teď uvědomil, já jsem si nevzal takový kelímek. Kelímek? Najdeme tady nějaký kelímek. Určitě najdeme tady kelímek, nebo může být sklenička třeba. Nějaká, ale není úplně mega hluboká, víš? Kde už, si to už nám tady člen naší produkce, našeho štábu běží a sežene nám i hned kelímek. Já jsem viděla tam, myslím, i nějaký plastový kelímky taky v kuchyňce. Může být miskička taková. Může být perfektní. Výborně, perfektní. Tak už máme. Tyjo, to je čím dál napínavější. To jsme tady ještě v Bravo Sexy neměli. Já jsem se na to těšila, ani jsem nemohla dospat. Tak fajn. Tak já už si mám začít sedat zády, hele, nebo ještě ne? Ještě budeš mi, pomůžeš mi asistovat, jo? No, budu. Vezmeš si prosím tě mobil. Mobil. Nalaď si, připrav si stopky. Jo, tak to já ani nevím, kdy je tam, mám snad. Jo, tady počkej, hodiny. Stopky. Jak dlouho, kdy mám začít stopovat a... Tak ti řeknu. Jo. Jo, a já se tě vždycky budu občas ptát prostě, jaký je čas. Dobře. Tak mi řekneš, jo? Uh-huh. Je to krásně růžový. Zatím. Zatím. Jsme se vsadili, jestli tento díl bude mít větší sledovanost než minulý týden. No, před 14 dny minulý týden jsme kvůli nemocem nevysílali vůbec. Jo, počkej, tak před, no to, prostě... Ať si to nepřeleješ. Jo, dobře, se staží. Takže u nás na Moravě probíhají takové malé sázky. Jo, jestli to bude mít... To, jo. Takže to sledujou lidi na Moravě. Já zdravím Moravu, Ostravu a ostatní Moravu. Tak. Stopky pořád ještě ne, jo? Ještě ne. Já ani nemluvím, protože konsternovaně na to zírám. Ale teda sledujete, vy, co jste přišli později, neviděli jste od začátku, sledujete odlívání mojí vagíny v přímém přenosu, v pořadu Bravo Sexy, společnosti Bravo Models Media SRO. Tak, mám už něco mačkat? Nebo chceš něco říct? Zaujím polohu. Jo, a ještě nemám stopovat pořád, jo? Ještě ne. Zaujmu polohu, která byla domluvená. Myslíš, že bych se měla ještě víc... Takhle naležat to, jo. Takhle a takhle? Jo, perfektní. Jo, tak si musím vzít ty stopky do ruky. To bylo asi potřeba. Tak, ještě stopky můžeš zatím vydržet. Tady je taková vazelinka, tak jo. Tě poprosím, naber tak... Tyjo, tak nemusíš úplně moc. Tuhá. Jo. A potřeboval bys jen, kdyby si vlastně tady, takhle. Jo, budu se snažit. Hele, to já si budu potřebovat ještě víc té vazelíny. Já mám asi suchou kůži a ono se to nějak to... Ne, ono se to zdá, je venku byla zima. Takže... Tyjo, to asi fakt nebude stačit, ještě asi bude trošku, nebo myslíš? Jo, nevadí, klidně přidáme. Radši ať je víc, než... Ne, právě. Ne, aha. Mm-mm. Tak doufám, že jsem tam nedala moc. No. Tak, já si to jdu připravit. Připravuj. Já zatím mažu vazelínou dle tvých pokynů. Ještě tady, prosím, takhle. Si jenom tak jakoby povyhrnu šaty. A tu vazelínu tam dávám. Proč? Vysvětli nám to. To funguje vlastně jako jakási separace, ať se ti to potom, ať se to pak lépe sundává. Jasně. Rolu. Takže když to špatně namažu, tak se to může i pokazit, jo? Ne, to pokazit ne, ale kdyby si měla třeba pořádnou beranici, tak by tě to asi bolelo trošku. No. Aha.
Já jenom připomínám, že teď... Můžeš stopovat, promiň. Jo, počkej, vydrž. Já nemám zapnuté. Tak spouštím. Tak, teď je nechám běžet, jo, ty stopky nějakou další dobu. Celý proces 12 minut. Hm. Jo, vy nesledujete, diváci, žádnou erotiku, autoerotiku, ale výrobu odlitků mojí vagíny, z kterého pak vznikne mejdlo? Se kterého vznikne vlastně, jako dá se říct, takový základ na to, aby jsme potom vyrobili z toho matrici. Mm-hmm. Z té matrice pak následně vyrobíme ve formu. A z té formy odlíváme třeba tu mýdlovou hmotu. Jasně. Já ti dovoluji použít to na cokoliv ti bude libo. Pokud to za to bude stát. A jaký máme čas, prosím? Ale máme čas. Ale potřebuji, ať se trošičku přizvedneš, ať nám to nekape na koberec. Pojď zvedej se trošku. Počkej, se tam. To já musím se ale to celá zvednout. Pojď, máme málo času. A počkej. A co mám udělat? Posunout se tak, aby si nebyl nad tím kobercem, protože dobře. To už pak z něj nedostaneme. Je mi to jasný? Pojď, nemáme čas. A řekni mi čas, kolik je, honem. To je rychlý proces. Je jedna... A zvedni se celá. Ne, tam musíš. 1.18. Tak, osmnáct. Takhle, dobré, už, dobrý. 1.18? 1.18, ano. Takže jdeme na to. 1.30. Na tom koberci by to bylo škoda. Jo, to určitě. Nehýbat, prosím. Teď teda pro ty, co nevidí, tak se nanáší jakási hmota na moji vagínu. Tak. A není už dávno nic vidět, protože to je, vypadá, kdyby jsi měla kalhotky. Jo, já tam nevidím, takže já ti věřím. Ale pro jistotu zůstanu otočená, jo? Jo. Stopky nám běží. Perfektní. No, jde to. Doufám, že jsi taky namazala. Jo, namazala. Stále se na mě nanáší jakási modrá hmota. Pojďla řeč, že? No, jako já jsem se tady úplně zabrala. Ale určitě je taky potřeba něco říct. Já toho moc nevidím, já ani nemám co popisovat. Jaká si špachtle. Ale pocit jako žádný z toho nemá. Ne, nic. Jo, není to nic normální, jako... není to pálivý, není to studený, není to teplý, normální. Neděláme žádné. Je to nacvičená záležitost. Jsme v ní kovaní, jsme... To už, kolik jsi jich udělal takových odlitků vagíny od Ivočko? Hele, máme jich asi 90 připravených vlastně jakoby ve formě. Mm-hmm. A ta hmota, to je co? To je tajemství nějaký? Ne, to je speciální bodycastingový silikon. Jasný. Jaký máme čas, Kamčo? Máme 4.08. 4.08. OK. Tak to máme ještě chvíličku. Ten čas vstupujeme proč? Tam musí být nějak přesně dodržený čas? Jedna věc je... ten materiál vlastně máš nějakou dobu na namíchání, aha, potom máš nějakou dobu na zpracování a potom nějakou dobu to tuhne. Aha. To je něco podobného, jak když mi odlívali ten hrudník, jak jsem u toho omdlala, ale tady necítím žádný... A kdy jsi tam byla? No, někdy v létě, ale tam šlo o to, že já jsem vlastně musela stát
A aniž bych měla strach, tak najednou jsem nemohla dýchat, ten hrudník se nemohl roztahovat, jo. A tady to je úplně bomba. Jo, no, tady to je fofr. Mm. Čas máme 5 minut, 5 sekund. Na veletrhu v Praze jsme odlili za 2 dny asi 25 lidí. To je fofr. A odlili jsme i různé národnosti, jo, třeba Rusko, Bělorusko, Ukrajina, Maďarsko, Polsko. Jak na běžícím pásu. No, tak ono hodně lidí navštíví ten veletrh, běží různé jiné národnosti než české. No jasně. A je to jedinečná příležitost, protože jsme vlastně jediné studio, které ten bodycasting vlastně takhle komerčně, nebo jedno z mála, vůbec myslím si, že uznají na světě. Já si musím takhle podepřít na zemi. Protože to je záběr na břišáky, to je dobrý posilování. Jaký potřeba. Máme čas, Kamčo? Máme čas 5.55. 5.55. OK. Tak. Teď mě napadlo, či to byl vlastně nápad při té naší komunikaci, že uděláme live odlitek, tvůj nebo můj? Jo, ani nevím. Možná můj. Asi tvůj, že jo? To asi nabít, no. Jo. No já jsem pro každou špatnost, takže... Je to zajímavé. Vidím to i na těch různých akcích, které děláme, že ty lidi to prostě zajímá, ten průběh. Je zatím ta erotičnost a vůbec jakoby... Milí diváci, nic si z toho nedělejte, že nic nevidíte. Já tam taky nevidím. Jedinej, kdo tam vidí, seš ty, vy. Tak, no. Chceš se na to podívat? Dobrý nápad. Úsměv. No tak mi to ukáž. No, promiň. Ježišmarja, ty jo. Dobrý, no. To je fakt, jak kdybych měla kalhotky, jo. Není nic vidět. Jaký máme čas? Máme čas 7 minut 15 sekund. Jako no, ono v těchto podmínkách to udělat, v televizních podmínkách, to je vždycky asi těžší, že? Já myslím, že to bude dobrý. Jo, určitě. Jsem měl pocit, že jsem to lehce nakřivo, víš, že jsem to posunul. To by se na tom mídle objevila taky lehce, jakoby na straně, že? Tohle to myslíš? No, že vlastně, jo, když to udělám proti tomu středu trošku na kraj. Já jsem vzal svoji ruku. To je tvoje ruka. Je to pravda. A to jsi zvládl sám? Jo, to je jedna z mých prvních prací. Kamarád mi to nabarvil, umělec. Já se musím Dobrý. Doufám, že se mi nevypli stopky. A nevadí, teď už je to jedno. Jo. No, Kamčo, chceš napít? Ne, v pohodě. Já se napiju až potom. Jsem ti říkal, že to bude fuška bez toho. Opěrat. No jasně, ale co bych neudělala jakoby pro umění? No, jako dá se to vydržet. A jako zkoušeli jsme to tady před vysíláním se židlí klasickou s opěrkou a to nevypadalo hezky na kameru, tak jsme se rozhodli pro tuto variantu, která je pro mě fyzicky náročnější, ale zase je to asi líp vypadá na kameře. A teď se čeká teda. Kolik máme zhruba jenom? Hned ti to řeknu. Máme 9. Ještě 3 minutky. Jsem myslela, že jsi menší, když jsem na tebe koukal. Jako menší kde? Menší jako že vzrůstem, víš? Ty jsi docela vysoká, kolik měříš? 171. To je dost. Já jsem si taky myslela, že jsi menší. Jo, a když to si myslí každý, jo? Jo, no, když jsi vystoupil z výtahu, tak jsem koukala, že jsi kus chlapa. Chodíš cvičit nebo něco? Dneska ne. Už ne. Když jsem trošku cvičil, ale teďkom spíš jako vidíš, že mi chutná. No. Takže a komu by nechutnalo, že jo? A mě chutná v blbé časy, víš, večer třeba, když přijdu domů. Jo, těsně před spaním a tak, no, to znám.
Hele, ty máš spoustu tetování, jenom na rukou nebo i všude možně? Všude. Všude? Mm-hmm. Mám na zadku čerta, jak mi do zadku hazí uhlí. No, to je originální. A ještě budeš pokračovat, předpokládám, že to už moc místa nemám, no. Nemáš obličej jedině asi. Mm. A ještě trochu nohy. Trochu. Tak co, Kančo, myslíš, že už? Já ti řeknu čas. 10.15. 10.15, ještě chvilku, perfektně. Dobře. Jde to dobře. To jsem ráda. Tak odlívačka naživou. Poprvé. No, to je a pro mě taky, pro mě taky. Fakt jo, takže to je super. Pro diváky asi možná taky. Asi určitě. Zdravím z naše malé bne firmy, z malého castingového studia. Chtěl bych sem pozdravit Rosťu, ten na nás určitě kouká. Ahoj, Michala. Rosťu. Do Pardubic, Patrika, Ondru, taky Tibora do Anglie. Tibor tak. Z Anglie taky kouká. Jo, Tibor taky z Anglie odlívá. Aha, tak já všechny... Můžete se nechat odlít i v Manchesteru, kdybyste chtěli, tak měli cestu. Všechny chlapy zdravím taky a nejenom chlapy tvoje kamarády, zdravím všechny diváky. Tak. Máme 11.30. 11.30. Ano. Tak to máme perfektní čas. Tak. Kamčo, vypadá to... Vypadá to dobře, já cítím... Že čas je v pořádku. Já cítím, že tam něco tuhne. Možná tě to bude trošku bolet, si lehce zarostla. No, jako já jsem se holila dole. Mám jakoby proužek, to je myšlení jako proužek. Proužek, jo? V pohodě, nebolí nic. V pohodě? Mm-hmm. Už to jde dolů, už se to trhá, už se to sundává. Je fakt, že to vůbec nebolí a to asi kvůli té vazelině, že? Ano. Ještě neříkej hop. Dokud... Hotovo. Hotovo. A můžeš mi podat jeden papírový kapesníček? Tak. Já mnohokrát děkuji. Tak teď se musím nějak šikovně zase sesoukat, abych zůstala zahalená celá. Protože nesmíme nikoho pohoršit, tak snad je to v pořádku. Snad na kameru nebylo nic vidět. Čau Kamčo, tak co, přežila jsi to? Úplně v pohodě, akorát nejdřív jako to bylo na břišáky, pak na ty krční svaly, jak jsem tam neměla tu opěrku a ukaž mi, co jsi vyrobil. Tady se podívej, to je vlastně... Jo, takhle. Takže takhle to vypadá. No a co se teď s tím bude dít? Tady s tím se vlastně, to se vezme a tady z toho se vyrobí matrice ve tvaru mídla. Mm-hmm. Jo. Samozřejmě je možno to použít, eventuálně kdybys to chtěla třeba na kachlíčku, tak ti to můžu vytvořit na kachlíčku, ale... Hele, určitě to byl strašně prýmá zážitek. Já jsem ještě úplně plná dojmů, milí diváci, sledujete pořad Bravo Sexy a pokud jste neviděli odlívání výroby odlitku mojí vagíny naživo, tak si to puste někde ze záznamu na YouTube nebo na Facebooku a můžeš si s tím dělat, co chceš, vyrob si z toho, co je... Díky, Kamčo. Já teda z toho vyrobím matrici, z té matrice udělám mídlo a jestli dovolíš, tak bych ti první vlastně exemplář, který v tom mídle vyjde, tak ti dám s věnováním a podpisem jako sběratelský předmět. Je, tak to je krásný, tak to budu moc ráda. Jo, a jinak samozřejmě můžeš se objevit někde v našem kalendáři nebo třeba na plakátě se určitě objevíš, plakát 2018.
Moje vagína se tam objeví. 100% je možné, že výborně. Je možné, že když budeme dělat teda mís vagína, asi to naj... Ty jo, myslíš, že můžu asi... taky vyhrát. No, jako, jako máš úplně lambo, tak bych řekl, jak bych řekl. Ty můj kamarád. Tak já budu teda doufat v očekávání, že tu vyhraju tu šerpu. Fajn. Tak milí diváci, já mě nějak došly slova úplně, protože jsem plná zážitků. Já děkuju strašně, že jsi přišel, že jsme udělali takovouhle bomba věc tady ojedinělou. Já ti přeju, ať se ti daří, všechno dobrý, ať jde dílo od ruky. A loučím se pro dnešek i s našimi diváky a zase příště na viděnou. Ahoj!